Tak já vítám u našeho mikrofonu Janise, jednoho z členů akreditačního centra tady. Janisi, byl byste hodný a řekl nám, co všechno týmy musí absolvovat po svém příjezdu tady k nám do turnajového centra? Týmy přijdou tady k registraci, zjistíme, odkud jsou, co je to za tým, potom si vezmeme ke stolečku a projdeme s nimi všechno důležité pro turnaj. Je tam spoustu věcí, projdeme s nimi pravidla, projdeme s nimi, v jakých halách se může používat lepidlo, v jakých ne. Ukážeme jim mapu Prahy, ukážeme jim, jak se dostanou do haly, kde hrají, jak se dostanou na jídlo, řekneme jim všechno potřebné. Potom jdou ke stolečkům s počítačem, kde vyplňují a kontrolují soupisky. Je důležité, aby každý tým měl vyplněnou soupisku. Nakonec se řeší administrativní záležitosti kolem poplatků, například kauce za ubytování ve školách. A pak už je všechno připraveno pro to, aby mohli začít hrát a užívat si turnaj. Skvělý, děkuji za odpověď. So now translate into English. So the first step of each team is to come here to the accreditation center. The first question is, where are you from? And then you will get your personal assistant who will tell you everything about organization. He or she will tell you all information which you need regarding facilities, refreshments, regarding halls, results, schedule of the tournament. You will get all information that is necessary for your stay during the Prague Handball Cup.